Dělám si čaj v létě, 2-litrový. Toto je moje dnešní volba. Tenhle z Lidlu, rooibos vanilkovej, ten je můj go-to teďka, nejlepší. Chutná to jak fucking cupcake. Tady ten klasika černý vanila, taky vanila. 2 sáčky tohle, 1 sáček tohle. Chef's kiss. No sugar, no sugar. Yum. Hello everybody! Byla to tak dlouhá doba, co jsem tady nebyla, že mi je trošku na zvracení upřímně. Takže jdeme si spolu dělat rychle make-up, zatímco si budeme prostě povídat a doženem všechnu tuhle ztrátu, ok? Protože já to chápu, je to frustrující, jako jak se tohle mohlo stát všechno. Taky nevím, taky nechápu hlavně. To ještě nebude vylouhovaný hlavně. Já jsem si v podstatě tady tu pauzu docela dlouhou, jako poměrně užívala, musím říct, protože... Shut fuck up. Hodinu jsem tam mlela o hovnech, co nechce nikdo slyšet, takže vám to ve zkratce řeknu. I'm so sorry, že jsem tady nebyla. Vím, že tam mám strašně chyběla, protože vy mě taky. Ale jsme zpátky stronger than ever. Jdeme na týdenní video, bude to... Ne týdenní, myslím, tohle video je o mém týdnu. Já. Myslela jsem si, že mi bude stříhat video někdo jiný, ale než by se to uskutečnilo, tak fucking už jsem mohla mít se stříhaný další 2 měsíce, ok? Takže jdeme na to, moje pleť je v hrozném stavu. Nedívej se na mě, dívej taky, jestli chceš, tak jo. Posílám polipky a jdeme na video, protože vím, že jste na to čekali extrémně. Tak jo. See, I love you so much. Anyway, she's back. Tady tohle, můžu vám říct, tady ta tyčinka od Rare Beauty, contour stick, nebo bronzing stick, to je tak skvělá věc, jakože já mám problém s tím najít nějaký bronzer, protože jsem většině bledá a všechno na mě vypadá vohavně. Toto je jediná věc, která prostě vypadá úplně skvěle, jo, možná to je taky trochu oranžový, ale prostě se mi to líbí a i to, jak to jako... Vypadá na tom obyčejno všechno jako skiving. Anyway, zítra jdeme s Kájou na tetování. On si reálně nechá potetovat celý záda, což jako si děláš prdele, to je extrém. Borec nikdy neměl tetování a najednou si jde potetovat celý záda, takže já vám to natočím, jak bude tam trpět v lůžku, protože to nebude jako vůbec jednoduchý, jo. Já jsem si teďka před asi 2 týdnama, mám pocit, nechávala dělat asi 4 malinký tetování. Jako nebolelo to, jo, ale... Zároveň to bylo trošku trpení. Tetování jsou strašně rozkošný, jako mám extrémní radost. Já nemám totiž ráda takový ty chunky, fucking tlustý, rozpitý tetování, logicky, protože tady už jedno mám a je fakt ohavný, jako musím říct, ale tady ty, co mám teď, to je jako extrém, to je fakt top. Mi myšla někam chytat ptáky. To jsou reálně na mém balkóně, prostě takový ti malí ptáci. Já jsem jim tam totiž dala budku a oni furt sem lezou a chcou ty to zrní. Jako já se jim nedivím, jo. Mimi z toho má trošku jako bobky, protože ona se jich bojí, ona není úplně jako venkovní kočka, chápete? Víte, co jdu dneska dělat? Jdu si dát drink, takže držte mi palce, ať nemám fucking kocovinu po jednom drinku, protože to bych jako si nepřála. Teďka byla oslava mého kamaráda, nebo už jako dřív, ale prostě teď jsme měli oslavu. Dala jsem si bez prdele 4 piva, přijde vám to nějak moc? Přijde vám to tak moc, že bych jako měla druhý den zvracet 10krát, ležet celý den v posteli? Já si taky nemyslím. To bylo něco extrémního, nevím, jak se mi to stalo a už to nechci nikdy zažít, děkuji. Takže dneska jdu na drinks, nevím, v kolik půjdeme, ale ještě mi má stihnout přijít balíček, takže si uděláme takový malý unboxíček. Já se moc těším, protože já jsem si reálně, jako to byste nevěřili, jo, ale já jsem teď neutrácela třeba 3 týdny. Jako to není moc. Neobjednala jsem si nic, asi měsíc, to je crazy, že? Nebo jako není, vole, vůbec to není crazy, ale jako objednala jsem si 2 věci, ale to fakt rozkošně, že vám to ukážu a uvidíte. Já si chci vytrhat obočí úplně na takový ty tenonky, proužky, ty vole, úplně 90s brows. Myslím si, že by to totálně fitovalo moje obličej. Co si myslíte? Teď mám reálně nateklý oči, bo extrémně, ale to obočí, kdyby se měla jako tenčí ještě. Co si o tom myslíte? Napište hnědé srdce do komentářů, pokud si myslíte, že se mnou totálně souhlasíte a že jako by mi to extrémně slušilo, že to by to bylo fakt super hot, super sexy kočky, ok? Přemýšlím, co vám ještě uniklo, když jsem tady nebyla. Jako upřímně toho moc není, ale zároveň jako staly se různé věci. Milé i nemilé, musím říct. Znáte to prostě ty vztahy, všechny tyhle věci, nemyslím jako jenom můj vztah s boyfriend vztah, ale prostě všechny vztahy, je to extrém tady, nevím, co je ve větru, ale jako byla to jízda teď posledních jako pár měsíců, to jako jste si fakt neviděli. Ale musíte prostě kolikrát udělat rozhodnutí, prostě který nejsou úplně comfy, ale potom třeba jako následně můžou improvnout váš life, chápete? Takže já jsem teďka jako po dlouhé době vydechla, můžete mi říct, co jsem si to udělala na palici a cítím se docela refreshing, cítím se fresh, bych řekla. Chodím cvičit, jo, tybe, chodím cvičit, chápete? Já chodím
chodím fucking cvičit konečně pravidelně. Crazy. So crazy, no. Vždycky, když nasadím lip liner, tady to je v odstínu. Halo. Make v odstínu World, tak ta je fucking nejlepší. Jako já mám dost tady té kamery, upřímně. Dneska prostě na drink, chápete? Já jsem totálně excited, že se budu moct jako připravit a namalovat. Jako já už jsem namalovaná, jo? Protože vždycky se nejvíc těším na to se namalovat, když už jsem reálně namalovaná 10 hodin dopředu. Namalovat se, vybrat outfit, prostě všechny tyhle věci, vzít si vlasy. No já to miluju, jako to, jako jsem extrémně šťastná, že jsem žena, protože toto mě strašně baví. Takže už mi rostou vlasy, všimli jste si, že už mi jako vyrostly za tu dobu vlasy. To je úplně splněný sen, protože já jako asi nedávám, když mám krátké vlasy, to je něco hroznýho. Používám tady ten Gizu, jo, olejček na vlasy. Poslala mi ho Sephora, což je fakt top, ale jinak bych se asi nekoupila, protože je to olej jako každý jiný na vlasu. Mám tady nějaký z DMK L'Oreal za 50 korun, fungují reálně úplně stejně. Teď to vypadá bylo, že mám mastnou celou hlavu. Seš prdela, mám chlup přes kameru celou tu dobu a to mi nikdo nic neřekl, jste opravdu super. Thank you so much for the heads up. I look super nice. Akorát bych mohla uklidit. Jo, viděli jste, všimli jste si mých zubů? Já je mám bílý. To jste ještě nezažili, Šárko, s bílými zuby. To jako není prdel, protože víte, co používám, tady vám to ukážu. Já jsem to teda dávala na Instagram ještě 100krát. Není to spolupráce ani nic, kažby. Ale jsou to tady ty Crest bělící pásky, který ty si prostě nalepíš na zub, na všechny zuby teda. Třeba za 3 použití mi to úplně jako změnilo barvu zubu. Neříkám, že to je něco super zdravýho, ale rozhodně je to super skvělý. Víte, jaký jsem měla žlutý zuby. Neříkám, že žlutý zuby jsou špatný, ale jako necítila jsem se v tom úplně jako komfortně, to je snad logicky. Anyways, dám vám vědět, až mi přijde ten fucking balíček, protože přijde za chvíli. A já jsem na něj tak natěšená. Možná dneska budu dělat ještě další online shopping, protože víte, to je moje oblíbená činnost. Teď jsem jako abstinovala, ale chci se zase vrátit trochu do tohohle života a nakupování. Někdy si prostě potřebuješ udělat jako radost, víš? Jako já jsem hodně materialistický člověk, jako extrémně. Mě to fakt dělá radost. Jako bez prdele. Mám to prostě ráda, jako každá žena. Třeba jako tenhle rozkošný kryt. To je prdel, my jdeme v neděli nebo v pondělí, mám pocit, do Chorvatska a už teď řešíme, kdo bude smažit řízky na cestu. Já jsem skvělá na smažení řízku, já vám to říkám, jakože neviděli jste lepší smažičku. Pan z PPL už je tady, takže jdem vyzvenout ten balíček. It's so exciting, já mám vždycky takovou radost. Já jsem poslední dobou obses. Já jsem posedla tady těma gumičkama. Pane bože, jako jenom doplněk do vlasů, to je podle mě sick. To si dneska vemu na drinks, protože všichni mi budou čumět na gumičku. To je rozkošná. Já se zreálně objednám 2 věci a dělám, že jako Vánoce. Claire's mají plno tady těch obrovských gumiček, jako těch scrunchies, jak jsme, scrunchies, ale ne těch scrunchies normálních, malinkých, ale prostě tady těch obrovitánských, kde si uděláš jenom prostě malinký drdo tady dole a dáš přes to takhle tu gumičku. Musím to ukázat. Za svoji vizi, jinak to nepochopíte. Vidíte, jak je to rozkošné? Takhle bych si to udělala, já mám ještě k tomu afinu, to vy nevíte. Ale takhle to je podle mě rozkošný. Tohle je váš sign, abyste si ostříhali afinu, protože se všema účesama to vypadá dobře. Hlavně s tady tou gumičkou. Takhle to vidím, toto je moje vize. A objednala jsem si, prosím vás, tady to tričko. Just perfect. Já si to vyzkouším. Wait up. So cute. Tak to je rozkošný. To je boží. Nevím ani jaký je tam číslo, co to je, 96? Jo, super. No takže myslím si, že 10 z 10 za tuhle objednávku mám úplně extrémní radost. Vidíte, jak vypadám skvěle v tom, v té gumičce, v té afině spíš. Mám si svůj čaj, mám totiž dobrou náladu. Pytle, vole, to si děláš prdel, vole. Ještě, že je to jenom čaj. S čím si to mám vzít, to tričko? Já si to chci vzít dneska, rozhodně. Rozhodně ne s teplákama, jako když to vypadá rozkošně. Ty vole, já jsem si polila ten čaj přímo na mezinoží, teď to vypadá, když to měla od nevím, menstruační krve. Právě se vařím oběd, dělám si tady tohle, jo. Dělám s tím mini párečky. Teď nevím přesně, jak se jim říká, ale jsou to reálně moje nejoblíbenější párky na světě, protože to chutná tak bylinkově, tak light a moc tam vlastně nejde cítit maso. Just love them so much. Oh lord. Právě jsem vyšla ze sprchy a musím jít pro Káju. Musím ho vyzvednout ve městě, takže já jdu reálně takhle. Oh lord. This is horrific. Rychle. Ten turban mi docela dává facelift. To mi to zvedá a tlačí na mozek. What the fuck do I look like this? Anyways, let's go. Jestli se na mě nebude dívat, tak jako může. Bohužel já si nic nenadělám. Peace out. Let's go! Musím vyzvednout Káju, udělat si make-up, vysušit si hlavu, outfit.
dohodnout se na to, kam vlastně jdeme do prdele. Já ani nevím reálně, kam jdeme. A vypadám takhle. This is just not good. Musím si koupit i tripod na ten foťák konečně, protože prostě víte, jak mám problém furt. Já reálně nemám ani fucking tripod teďka. To stojí to úplně samo jako za sebe. What the fuck? What the fuck is happening? Minding my own damn business. Jsem zde, kde je ten kluk? Kde je? I literally need to call him ASAP. Literally not picking up. Co budeme dělat? Prostě týpek mi to nebere. Mám zatroubit? To asi ne, já jsem nikdy v životě netroubila. Já tady mám pinzetu a chtěla jsem si strašně dlouho vytrhnout chlup z brady. Jeden. Ten hajzl. Chtěla jsem vám ho prostě ukázat ten chlup. Protože jsem frustrovaná z toho, že kde je týpek? Kde je? Where are you? Nejspíš bych měla zatroubit. Že vypadám jak želva. Já si šel ještě pro kebab, teď je tady v Olomouci nějaký novej zamzam kebab, takže ho všichni teď zkouší. Pan se na mě dívá, kdyby, nevím, prostě potřeboval mě strašně vidět tady. Myslím, nebo taky, protože fucking stojím na zákazu stání. Takže čekám na kávu, už si vyzvedne svůj fucking kebab a já potřebuji okamžitě domů, protože nestíhám, musím si vyfénovat petku, teda hlavu, víš co? Hlavu, ne petku, hlavu si musím vyfoukat a musím být fakt rychlá, protože nestíhám. A už je 7 hodin, už je 7 večer hodin, je večer 7 hodin, je 7. Kebab! Jdeme! Going for the drinks. Vyzvedneme Sherry a jedeme do města. I'm super excited, mám, dala jsem si afinu. To vibuju, měla jsem si totiž vlasy a mám tu scrunchy ve hlavě, tu gumičku. A přijdu si fakt hot. Mám tady tu kabelku, která je nádherná. This is the clip combo for today. Tohle tyška. Stunning. One day baby will be you, baby will be you, like a little... Let's go! Cheers! Úplně v hajzlu. Good morning. To je můj outfit. Jdeme na tetování. Není vůbec fucking ráno. Je 12:12 a já jsem vstávala třeba ve 11:45, protože já jsem si dala asi 3 sklinka víny. Jsem úplně fucking vypnutá, ale těším se moc na tetování. Doufám, že se mi to rozpije. Nebo jestli vůbec půjdu na řadu, protože Karel si jde dělat obrovský přes celý záda. Crazy boy. Sledujte na moji novou rozkošnou taštičku. Panebože. Čekám už jenom na Káju a jdeme. Vyrážíme na tetu. Kuchyčka mi se tam byly jediný. No, jsou dobrý. Jdeme na tetování. Těšíš se? Jo. Těšíš se jak moc? Trošku ne. Proč? Mám pocit, jak kdyby šel k doktorovi. Proč? Jsme dobrý. Ještě nikdy neměl tetování, Kajčín. Takže to je jeho premiéra. Nebudu podporovat vzadu. Tři outfit je pretty cute. Jako jsem na sobě neměla reálně už asi nevím kolik měsíců. Fucking paní šéfová, nebo hlavně, že mám tady ty brýle, ty vole. Not giving paní šéfová very much. Can we go? Se hrozně bojí. Cute. Přes celý záda. Hello!
Jdeme teďka se Šerina, jdeme na bubble tea. Mám takovou fucker chuť na bubble tea. Taky si dáváte vždycky žvigaču, když nasednete do auta. Jen tak, bezdůvodně. Já? Jo. Mám na sobě nejnechutnější outfit, vypadám jako nějaký skunk. Já, strašnou chuť na bubble tea, jako na tu tapioku. Jsem měla tak dlouho, že to potřebuji. Takže teď jedu vyzvedat Šerin a jedeme si dát dobré pítičky. Ozvu se až večer asi, nebo nevím, co budeme dělat. Já bych si udělal dneska nějaký plán, protože nechci být doma. Po tetování jsem si dala solidní nap. Já jsem si by the way tetování vůbec neudělala žádný, protože Kajovi to trvalo 2 hodiny a já jsem tam nechtěla už sedět ani 1 minutu. To nebylo zase tak dlouho, ale chápete. Už jsem tam prostě nechtěla být a Karel úplně trpěl a už měl hlad a všechno. Super excited about bubble tea. Good morning! I look like shit. To je můj go-to účes, když prostě mám vlasy úplně na hovno, tak to mi přijde mega roztomilý. Co si o tom myslíte? Já už jsem potom bubble tea nic neřekla, mám pocit, protože se fucking nic nedělo. Vlastně jo, já jsem zapomněla. My jsme normálně se zbalili a jeli jsme s kamarádama opíkat fucking buřty, což je skvělý. Pokud prostě máte čas s kamarádama a nevíte, co v létě prostě dělat, i když je jako třeba málo stupňů, jakože včera třeba bylo úplně hrozně, ale jeli jsme i tak, to bylo úplně top, protože prostě ty si sedneš, máš tam vibe, jo, marshmallowy, všechno toto, tamto. Protože my jsme přemýšleli, co budeme jako dělat, že je venku tak hnusně, ale zároveň chápeš, chceme jako to nějak zužitkovat. Tak jsme vymýšleli prostě nějaký aktivity, ty vole. Všechno buď involvovalo alkohol, můžeme si sednout tam, ale to by byl dobrý jako s pivem. A Kája si nechal udělat to tetování přes celý záda. Já vám to tady dám, protože on se nějak neukazoval pak a on nemůže sportovat teďka, protože má fucking kérku přes celý záda. Takže jsme si říkali, že co prostě budeme dělat, vole, badminton na ten nemůže mít kvůli Kájovi. No, tak prostě jdem fucking opíkat, což bylo jako top. Běžte prostě fakt jen opíkat buřty. Nakoupili jsme v Kauflandu a byl to sen. Kde mám svoje skincare? Všechno skincare. Hello. Já musím jít si koupit krém na obličej, protože nemám ani hovno. A taky ještě musím udělat talivo pro kočku, protože nemá nic. Musím uklidit byt. Jo, musím jít koupit kamínky na nechty do Nanny Nails barevný, protože to je jediný, kde oni to mají. A musím si jít koupit teda krém na ksicht. Teď používám tady ten Out in Calming Gel Cream a je to značka Purito a jako je dobrý, like, ale trošku mě se mi zase driftuje. Trošku mi vadí, že mám pocit, když si ho jako namažu, i kdybych si sundala takovou tu plátinkovou masku a pak mám někdy taky to divný teplo na ksichtě, tak to úplně nesnáším, nevím proč. Některé ty krémy to dělají, některé ne. Takže já si to musím teďka rychle napsat, protože já jsem to zapomněla. Takže Nanny Nails, stelivo, krém na obličej, tam ještě něco, je tady ještě něco s námi v místnosti? Nevím, ty vole, nevím, mám výpadky v hlavě, takže teď si nedokážu vybavit, co všechno musím dneska udělat. Asi to není moc. Ty vole, ale venku je hnusně, jakože ještě takhle hnusně nikdy nebylo, ty vole. A mám trošku strach, že v Chorvatsku budou tornáda, ty vole, protože jsem to viděla na TikToku. To by nebyla prdel úplně. Já si musím udělat kotel čaje, protože mám extrémní chuť zas na nějaký jako dobrý čaj, ale jako zas musím myslet na to, že musím přes den fucking pít vodu, takže jaký se mám dát do hajzlu? Něco, co bude super exciting. Fuj, jahoda se smetanou, kdo to sehnal? To já rozhodně ne. To je úplně, vůbec to není můj typ čaje, který bych si vybrala. Můj typ čaje je mátový. Mátový, ten je pro mě. Já nesnáším ovocný čaje, jako vypiju to jenom, když je nouze, když jako, nevím, když potřebuji něco teplýho. Rozhodně bych si nevybrala fucking ovocný čaj. Nevím, proč je tady tolik věcí, jako to mi někdo řekne. Nejkrásnější diář, nejlepší diář, jo? Moleskine. Oj, mě se tam reálně rozsypala celý ten čaj a teď je to prostě celý fucking nechutný. Anyways, tak doufám, že se to jako rozleží, protože na tomhle fakt nemám, I'm sorry. Low battery. Please connect to the car charger. Fuck off, actually. Anyways, musíme si fucking pohnout, já jsem si pohnul, protože mám pocit, že za chvilku zabírají v mém oblíbeném sekáči a to není prdel, protože já se nebyla v sekáči už asi měsíc. Není nic hroznýho, jo, ale chápete, jak je to frustrující tam chodit a nenajít ani hovno, takže já jsem si řekla, že dneska jeden jde a potřebuju to prostě konečně obrátit, protože nikdy tam nic není. Zapomněla jsem, že si musím mít pro tripod a nějaký držák na ten foťák,
protože já, když takhle chci jet v autě, tak to spadne každou sekundu. Rozumíme? Jedu teďka v Kajovém autě, protože on mi vzal moje. Nevím, proč si bere moje, asi je lepší. Typek má tady Audi, nevím co všechno, a já mám fucking Volkswagen zelený šušeň. Prostě borec si mi vždycky bere auto. No jdi, ozvu se, až tam budu. Mám chuť na Starbucks, ale to fakt jako nebudu čekat v té řadě. Můžete vymyslet v Olomouci pro boha kamenej Starbucks, kde si jenom stačí přijet pro to? To by bylo super. Takže vyrážím. Tady to auto je brutálně hlasitý. Mám trošku strach z tady tohle auta, neříkám nic. To auto je tak hlasitý, že vy to neslyšíte, ale to je jako něco. Jsem zde, nevím proč je modrá to tady ty světla, jako I'm so sorry, ale co to je? Jela jsem jak totální debil, všichni na mě čuměli, protože moje auto dělalo. Chápete? Jakože extrémy. Ještě, že už to nesvítí. Já jdu pro ty všechny věci, doufám, že to tam všechno bude, jinak já mám nervy už. So much fun, you know? Já nesnáším šantovku, nesnáším velký nákupní centra. To je prostě, mám s bobky, vždycky. I'm done! Už jsem všechno nakoupila, koupila jsem si novej tripod, na kterým teďka to stojí, což je pecka. To jsem fucking potřebovala. Koupila jsem si úplně zbytečně naušnice. Ne zbytečně, protože žádný nemám, protože jsem zase všechny ztratila. Já prostě mám takovej super zvyk, že si koupím prostě naušnice a za měsíc mi prostě postupně všechny jako ubydou z uší, až nemám žádný. Pak je někde zaratím a jako už je v životě nenajdu, takže to je pecka, ale myslím si, že bych s tím něco měla jako dělat, protože to je hrozně. Koupila jsem si tady ty rozkošný, prostě se zelenýma věcma. Kupovala jsem je teda v Bijou Bridget, přijde mi, že tam mají prostě rozkošný naušnice a já prostě mám ráda takový ty statement úplně jako uši. Jako ať mi čumí uši, já to prostě chci a chci, ať mi jdou vidět fucking uši a ať jde vidět, že jako mám několik 30 dírek a že to je prostě hot, jo, jinak jako já nechci naušnice. Když já nosím jako jenom jedny, tak mě to prostě nebaví. Proto když mi upadne prostě jedna, tak vyhodím všechny. Nebo ne vyhodím, ale chápete, hodím je do hajzlu. Pak se si koupila tady ty čtverečky, neboli nevím co to je, ty si dám hned za to. Jo, top, čtverečky top. Tak, takže to máme dvě, to je pecka. Teď mám tady ty rozkošné křížky, ty jsou prostě s třpitkama a já jako potřebuji mít aspoň jednu třpitku, jo, v tom uchu. Jakože minimálně jedna třpitka, jinak jako se ani nehnu. Takže tu dám jako sem do třetí díry. Teď mám fucking milion kroužků, který jako jsou cute, takže tu dám, ty dám na druhý ucho, protože tam mám víc dírek. Pokud tam teda ještě ta díra je, co měla vole za stavu srdeční. Proč vždycky, když nemáš chvilku na ušnice, tak ty dírky tak smrdí. To je možná trošku TMI, ale jako to mají všichni podle mě. To je nechutný a bliju z toho. Haló? Dobrý den, Topolko, mám pro vás balík doma. Nejsem. Tak zítra, jo? Jo. A na jakou adresu to je? Jo, tak to můžete hodit přes bránu, jestli tam jste. Ale já vůbec právě nevím. To je ta brána, je to ten barák, ta brána. Jo, vidím to. Děkuji. Díky. Naschle. Jsem si myslela, že to je scam, protože já mám všechny PPL lidi uložený, tak jsem se lekla, že co mi tady ten typek volá, ty vole. Poslední díra podle mě už nežije, jako už tak několik let. Oh, já se zdechnu. I'm not even joking. Perfektní, takže takhle vypadají moje uši, toto je moje levý ucho. Jo, tady nějaký roztomilý věci, tady mám ten čtverec. Mám fucking solidní rudý ucho a tady vypadá moje druhý ucho, takže podle mě hot a sexy, už se zase konečně cítím jako úplně, protože to byl děs, neměla jsem reálně neušnice asi 2 měsíce a to je flop. Teď potřebuji jít pro kočičinec, pro kočičí stelivo, takže rychle, protože nestíhám. To je trapas, všichni čumí a já se jim vůbec nedivím, protože to je děs. Zítra jdu konečně na nechty taky už nemám dlouho, protože mě tak sraly ty dlouhý nechty, ale jakmile jsem si je ostříhala, já jsem si by the way nechala narůst jako svoje, jo? Jakmile jsem si je ostříhala, tak to bylo něco hroznýho, protože jsem najednou neměla nic na nechtech. Jako neměla jsem prsty pomalu, jo? Takže jsem se cítila úplně jak nějaký debil. Zítra jdu konečně si je udělat a udělám si úplně nějaký brutální šutry, udělám si tam úplně crazy věci, protože jdu na dovolenou a na dovolené chci mít vždycky drsný nechty, jo? A ještě taky bych potřebovala si vydepilovat nohy, protože mě nevím, čím to je, ale jakmile začne lehce podzim, jako neboli je hnusně prostě, tak mě narostou černý chlupy po celém těle, místo toho, aby byly prostě bílý, tak jak jsou přes léto. Nevím prostě čím to, jakmile se zatáhne, vole, šárka má opičí hřívu všude, jo, takže já si potřebuju vydepilovat ty chlupy v podpaží, mezi noží, všude prostě, protože to nedávám. A když se na mě podíváš, tak já vypadám jako blonďatá, roztomilá holka, jo, a
zpátek prostě jako černý chlupy všude. To asi ne, jako jsem malem přijela vole paní, protože se rozhodla přecházet na poslední chvíli, to jsem si uletěla, ne? Víte, co nesnáším? Jsou dva typy lidí, co přechází přes přechod, jo? Ti, co prostě jim to trvá jak psovi sraní, jako extrémně jim to trvá, je to hrozný. Pak jsou ti lidi, co si stoupnou k tomu přechodu a začnou mávat, že jako ne, jeď! Jeď, ne, v pohodě, jeď. A ty prostě nevíš, kdo má teda jet, nebo kdo nemá. Prostě ta paní už dávno mohla přejít, ale místo toho, aby přešla, tak se se mnou bude dohadovat, že kdo pojede teda. Na to mám extrémní nervy. To znamená, včera jsem se dohadovala s paní, kdo půjde přes ten posraný přechod. Bolí mě trošku uši, abych pravdu řekla. Každopádně já jedu už jenom prostě livo a uvidíme se doma. I've been drinking more alcohol for past 5 days. Dala jsem si oběd, teď odpočívám, protože mám solidní food coma. U každé, co se najím, mám food coma. Stává se vám to taky, jakože se najíte a najednou se vám zavírají oči a úplně chcete prostě zalehnout. To mám právě teď, takže já jdu sledovat na TikToku a nebudu se vůbec cítit guilty kvůli tomu. Víte, co dobrý? Jakmile přijedu z Chorvatska, tak tady bude teplo. Takže to pecka, ještě se budu moc fucking opalovat, protože co to je tento rok za léto, kdy jako je venku většinou 15 stupňů? Já mám toho tak trošku dost, já vím, že už všichni už to řekli, ale tohle je fakt otravný, že mimi. Včera jsem normálně hladila mimi na bříšku a něco jsem tam cítila. Myslela jsem si, že to je klíště. Pak jsem to vyfotila s bleskem a to bylo jenom její prsíčko. Jenom malé prsíčko. Tady je to tak cute. Prosím vás, jsem úplný debil, že jsem přišla na 10 místo na fucking 1 hodinu odpoledne, jo? To, že to nikdo jiný nemohl udělat, že jsi to tam řešili. Cože? Rostomila. Já natočím nechťák. Hezky, tam skoro nejde to vidět. This is a vlog. I'm back home. Před chvilkou jsem přišla domů, byli dnes s holkama v kavárně, dala jsem si pro boha, to už nikdy v životě neudělám, ale dala jsem si za den 3 kávy a pak jsem to zapila matcha limonádou. Já mám úplně jako celý svědivý obličej, celý svědivé tělo, všechno mi svědí a nemůžu se přesně škrabat a jsem úplně na hyperaktivní a je mi vlastně hrozně. Je to mi dobře, ale zároveň jako nechci být takhle světa kofeinem, to je hrůza, takže to je děs. Každopádně toto jsou mé nechty, jsou opravdu rozkošné, akorát jediný co, tak vy to moc nevidíte, ale na přírodním světle to vypadá jinak, než když jsem si vybírala tu barvu v tom salonu, protože reálně, když jsem tam byla, tak to byla mandarinková oranžová. Možná na tom foťáku to vidět docela dobře, ale já to vidím jako neonovou oranžádu. Jakože svítivá oranžová a nevím, jestli to je úplně můj vibe, ale každopádně byly to nechty na léto do Chorvatska, takže potřebuju mít nějaký barvy, ať jsem jako barevná, protože to je můj vibe, hlavně pro tady to léto. Nedívejte se mi do podpaží, mám chlupatý podpaží, jsem extrémně najetá, jsem najetá, no. Uklidila jsem trošku oblečení tady, protože všude se válely hadry, to bylo něco strašného, to jsem nemohla takhle. Zítra je pátek, to znamená, že mám poslední možnost jít nakoupit nějaký věci si na tu dovolenou, jakože takový ty jednorázový blbosti, jako tam vole, co to tam dělají, jako teď reálně není střed na popeláře. Chci strašně si prdnout, pardon, not even joking. Musím si jít koupit různě takový ty vlhčelý obrousky, intimní gel, teda ne intimní, i když to bych taky mohla si koupit. Gel na ruce, myslím tím, takovej ten antibakteriální a všechny tyhle hovna, abych to všechno měla, protože nesnáším, víte, co nesnáším nejvíc na světě, když fucking jedu někam dlouho, jako třeba 10 hodin, v autě, zapařená, prostě prdel, všechno spocený, úplně jako hruza. A já nemám jakoby takový ty hygienický věci, jako třeba, že bych si mohla aspoň jít tam na hajzl se jít upravit. Chápete, jako úplně to nesnáším, když jsem ulepená na rukách, mám teď nějaký bombony na rukách, prostě to nesnáším, takže já musím si to všechno nakoupit, abych se cítila co nejvíc komfy, protože upřímně nesnáším cesty takhle dlouhý. Anyways, tak jo. See you. Nesnáším
nesnáším, když si nemůžu přikrát. Přišla mi taška, oblečení, co jsem si vybrala z Modiva na spolupráci. To není ta spolupráce, ale chtěla mi ukázat, co jsem si vybrala. Za cute věci, protože to se mi bude hodit v Chorvatsku. Vybrala jsem si tady ty jakoby pyžamový kaloty, ale budu je nosit i normálně. Se žlutýma kosičkama, ty jsou prostě rozkošný. Ty jsou rozkošný. Just perfect. Pak tady takový svetr, který prostě to úplně není vůbec můj styl, ale vím, že se něco takového vždycky hodí. Jakože ne vždycky jsem stejně oblečena podle svého fucking stylu. Já žádný styl ani nemám pořádně. Když se na sebe prostě vemu fucking džíny a je venku zima nebo divně, tak se prostě švihnu tohle a je to úplně top, takže to mám radost. Pak tohle rozkošné tričko s těmahle knoflíčkama, úplně cute střih, miluju. Hodně podobný tady to tričko, jenom to tady má nějaký výklad. Super cute, love it. Tady to je detail, jenom kdybyste chtěli. Vidíte tady ty kostičky, co to jsou? Točičky. Pak mám tady tyhle bílý šortky. Chtěla jsem, aby byly jako oversized, ale rozhodně oversized nebudou, možná mi budou ty vole i malý dokonce. Jako vzala jsem si o dvě velikosti větší, než mám normálně a jsou jako vypadají normálně, takže to mě puse. And poslední věc je tahle podprsenka. Protože jsem chtěla jako barevnou roztomilou podprsenku, tady ta Calvin Klein a myslím si, že bude opravdu cute. That's it. That's actually it. Dneska čekám na Sherin, až mi napíše a pojedeme odvez nějaký krabice z baráku, protože she needs my help, you know? Just totally needs my help. Já jdu pomoct odvez nějaký krabice, nebo něco takového, co bude stěhovat do řitě, což je fakt not good. A já se zatím ani nestihla ještě vyčistit zuby, to není úplně dobrý, to fakt není dobrý, no. Musím pověsit prádlo a poskládat prádlo, to je moje nejméně oblíbená činnost. Takže to je super, takže let's do this. Vyrážím do Lidlu, protože jsem ještě nejedla, mám extrémní hlad, takže si musím koupit nějakou fucking pizza kapsu nebo něco takového, protože to jinak nepřežiju. Mám tam ráda takový ty proteinový tyčinky, takže si koupím buď to, nebo nějaký pizza, chleba, ty vole, nevím, a takový to jejich laté, ledový. Let's go! Venku je konečně teplo, takže já mám úplně dobrou náladu z toho. Už nebylo teplo třeba měsíc, mám pocit. Nejhorší počasí ever. We are here. Jdem si pro dobrý snack. Lovely window, camera here, no? Hello, it's Shark and Little. Tohle je můj nejoblíbenější smoothie, takže ho beru hned. Tady to bílý, to je gold. Koupila jsem si tadyhle pizza kapsu a měla jsem jí dívat. It's very uncomfortable. To je dobrý, tohle kombo. To vždycky kupuju, nejlepší. Tady toto je totiž ananas, banán a kokos. Vždycky, když mám prázdný žaludek, pak se rychle najím, tak mám celý den fucking prdy a to není dobrý. Je mi pak úplně na hovno, takže musím jíst pomalu, ale zároveň nestíhám, takže musím jet, musím vyrazit, ASAP. Opravdu delicious, ukážte pesto, myslíš? Já moc nemám ráda pesto, nebo jako mám ho ráda na špagetách. Ne v polivce. A ne v polivce, no. Tam bych si dá smetanu. Jdeš na záchod? Tak já půjdu do auta. Mám tak rozbitou tu kameru, že to své nevěděl. To flimzuje. Je pro ně a pak ještě do obchodu. Dobře. Mám veličí pašky na zubích. Jdeme na grill party. To jsou naše outfity. Já děkuji, že jste to dodívali až sem, mělo to fakt jen 32 minut, to je crazy tohle video, crazy. Doufám, že vám to líbilo, napište mi, proč jsem tak mastná, ne, to mi nepište, proboha. Napište mi, jak se vám to líbilo, dejte jako hodnocení klidně, jo? Ne, to zase ne, to víte, jak by mi to zlomilo srdce. Nad osmičku nahoru, ok? Každopádně, I love you so much. Já jsem se na vás strašně těšila tady na tu moji YouTube komunitu, takže je tak. Doufám, že se těšíte na vlogy, protože já jo. 19. což je docela za dlouho, jedu na Maltu. No tam budu taky vlogovat, takže to se těším. Ale předtím bude taky nějaký vlog, takže tak. Ok, I love you so much. See you very much soon. See ya.